To nevíš, ještě než začneme. Protože to je dneska speciální takový večer s překvapením a tak. Máme ještě jedno překvapení, o kterém Dan nemluvil. Na ní kluci to nevědí, víme to my dva, Marián, Geňa, si něco, protože chce být muzikant, a to chodí muzikant. Takže se něco připravil. A on nám to teďka chtěl předvést. Marián mu samozřejmě pomohl. Mě si přistoupil. Děkuju. Bylo to pěkné, ale to by to třeba člověk nemohl povedat, ne? A Richard přidal skvěle. Díky. OK, dáme si hneď za nás prvú hru a tam využijeme teda, verím, že všetkých vás štyroch, ale prví tí dvaja budú poznať len tú skutočnú tému.